ding dong dong, ding dong dong, ding dong dong. Ahoj Verčo, co to čteš? Víte, že královská cesta začíná prašnou bránou. Prašná se jmenovala proto, že se v ní skladoval střelný prach. Dříve se však jmenovala Horská nebo Odraná a bývala součástí staroměstského opevnění. A co kdybychom si vyšli na procházku po královské cestě a přitom si zaspívali? Jo, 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 to je dobrý nápad. Tak jdem? Tak jdem. Jo. Než se vydáme na prašnou bránu, zastavíme se na králově dvoře. Že nevíte, kde to je? No tam, kde nyní máme obecní dům. V těchto místech, kde právě jsme, stával králův dvůr. Byl vlastně na území celého dnešního obecního domu. Králův dvůr si postavil Václav IV. A králové na něm bydleli 100 let až do vlády Vladislava Jagellonského. Králův dvůr stál vedle prašné brány a odtud pak vedla naše královská cesta až na hrad. Pořádají se zde výstavy, koncerty, takže zde můžete často slyšet hudbu našich úžasných hudebních skladatelů. Například Bedřicha Smetany, Antonína Dvořáka, Leoše Janáčka, Bohuslava Martinů a dalších. Nevěříte? Pojďte, budeme si poslechnout. Vážení a milí přátelé, já vás vítám na prašné bráně ve věži, vidíte, jak tady fouká, kde zahájíme naše putování po královské cestě. Ale také vám musím představit vzácného hosta, jejím starosta Prahy 1, pan inženýr Petr Hejma. Vítáme vás. Děkuji za milé přivítání. A ráda bych se vás zeptala, pane starosto, co jste řekl na to, když jsme za vámi přišli s nápadem natočit královskou cestu očima dětí, očima dětské opery a hudebníků. A vy jste nám vlastně poskytl záštitu nad tímto projektem. Jak se vám náš nápad líbí? No je to skvělý nápad. Ani chviličku jsem neváhal, protože královská cesta má pro nás úžasnou historickou hodnotu. Vždyť z tohoto místa jezdili budoucí čeští králové na korunovaci na Pražský hrad a my máme pořád co objevovat. Takže jsem to přivítal, protože se s vámi na ten výlet hrozně rád vydám taky. Tak to je krásné. Tak vidíte, budeme společně objevovat naši krásnou zlatou Prahu. Je, ale již vidím některé členy dětské opery. No, pojďte k nám, pojďte k nám. Já třeba jsem tady dlouho nebyla na této věži. Tak chtěli byste se něco pana starosty zeptat? Tak, pane starosto, dobré odpoledne. Já bych měla takový dotaz. Jaký to je vládnout takhle Praze? Cítíte nějakou zodpovědnost, nebo už to berete tak jako každodenní záležitost? No, občas bych řekl, že Karel IV. To měl tenkrát jednodušší. No, prosím. Ale jinak je to krásný poslání. Centrum Prahy, tak je vlastně to nejhezčí z naší České republiky. Takže se tady staráme o památky, staráme se o to, aby tady bylo bezpečno, aby se nám tady prostě dobře žilo. A jestli pak víte, pane starosto, že Karel IV., když putoval po naší Praze, tak měl většinou bílého koně. Máte ho také? Naštěstí žádného nemám. Ne, vy nejezdíte po Praze na koni? Nejraději pěšky a pokud je to někam daleko, tak toho plechového. Tak dobře. A teď se zeptá ještě slečna Petra Vokáčová něco? Určitě, já bych se pana starosty ráda zeptala. Zda často chodíte touto královskou cestou? Tak protože těsně u ní bydlím, tak po ní chodím často. A teďko častěji. Protože než přišel covid, tak tady bylo tak plno, že se tam už normálně tady bydlící nevešel. No a královská cesta nás právě čeká. Takže dětská opero, jste připraveni? Ano, ano. Jdeme na to. A vy pojďte s námi. I vy. Ten, kdo jednou naši Prahu uvidí, jistě nám i z hrudu srdce záví.
tomto zájezdním hostinci u Zlatého anděla bydlel v roce 1787 i Wolfgang Amadeus Mozart. Možná právě zde, v tomto hostinci u Zlatého anděla, napsal některý z dopisů své sestře Nanince. Wolfgang psal dopisy Nanince třeba i pospátku, vymýšlel si různé přezdívky na osoby, které s ním putovaly v kočáru, a my si jeden takový veselý dopis poslechneme. Tisíce pozdravů od nás dvou pocestných. Panu strýci i paní tetě, pozdravujte všechny známé, které máme. Adio, babice opice, 333 až do hrobu černého od vašeho věrného pitomec Wolfgang Amadeus Růženec. Drahá sestřenice, váš mě tak drahý dopis jsem obdržel, podržel a z něho poznal, uznal, že se panu strýci, síci, paní tetě, bětě i vám sám dobře daří, vaří. I my jsme, chvála Bohu, zdrávy. Pávy. Také dopis od tatínka. Papínka. Se právě dostal do mých pracek. Placek. Doufám, že máte již také. A jaké? Mé psaní. Hraní? Které jsem vám poslal z Mannheimu. Tím lépe? Lépe tím. A nyní něco rozumného. Je mi velmi líto, že pan Prela Sala byl opět raněn mrtvicí. Balicí. Doufám, že se mu s pomocí boží uleví zase. Prase. Máte mě ještě ráda? To věřím. Tím lépe? Lépe tím. A teď dobrou noc. Pytel blech na pomoc. A jenom mě mrzí, že skončím tak brzy. Mějte se moc hezky. Líbám vás 10 000krát všecky. Jsem jako vždy váš. Starý. Mladý. Pitomec. Wolfgang Amade Růženec. Celetná ulice byla ulicí kupců. Ale co patří ke kupcům, jsou také mince. A my víme, že v roce 1420 zde byla stará mincovna, kde se razily mince z cínu. V tomto domě byly také politické porady Václava IV., který sídlil v Králově dvoře. Pekla v dolky z bílý mouky, sypala je perníkem, házela je Honzíkovi otevřeným okýnkem. Je z Honzíku jsou dobrý, jsou perníkem sypaný, jestliže ti budou chutnat, jsou tam ještě takový. To
to se divíte, jaký mám krásný doprovod. Tito pánové ke mně přišli přímo od Wolfganga Amadea Mozarta. A proč? Protože stojíme před Stavovským divadlem, nejstarším divadlem v Praze. Wolfgang Amadeus Mozart zde dirigoval a také měl premiéru Dona Giovanniho, pánové. Ale to vy asi víte. Divadlo mělo mnoho názvů. Později se jmenovalo i Německé, Tylovo a dnes opět Stavovské. Karel IV. Od 7 let vyrůstal na dvoře krále Karla Sličného. Tam se mu dostalo vynikajícího vzdělání a on později chtěl, aby i jeho lid měl správné vzdělání, takže založil Karlovu univerzitu a každý, kdo uměl latinsky, se na ní mohl přihlásit. Zde na rozhraní Celetné ulice a Ovocného trhu stával barokní dům. Ten byl ale zbořen a místo něj nás zde čeká úžasná stavba, vlastně architektonická perla českého kubismu, dům u Matky Boží. Průchodem z Celetné ulice do Štuparské se dostaneme sem na Mannhardský dvůr, do Mannhardského paláce. Ten vznikl přestavěním několika středověkých domů a později dokonce dostal i barokní podobu. Je to dům, v kterém kdysi vzniklo první divadlo, ve kterém vystupovali kejklíři a pouliční umělci. V tomto domě ovšem také bydlel v Mannhardském paláci skladatel naší hymny, hudební skladatel Škroup. A koho bychom tady ještě kdysi mohli potkat? Například Krištofa Haranta z Polžic, který byl skladatel, cestovatel, spisovatel a bohužel nakonec byl popraven spolu s českými pány na Staroměstském náměstí. Ohlašujeme slavnému publiku, že se tu dnes jakožto při slavné pouti Pyrrhovo zavatí bude znamenitá a nikdy předtím nevídaná komedie na prvaze, na koni i na zemi. Kdežko zvláště slečna Esmeralda Salamanca Pyrrhovo zavatí bude znamenité a neslýchané skoky, ku kterému šlo představení slavné publiku se vším úctou a vážností se své
však malou zkoušku ujídá slavné obecenstvo i hned. Kola, začněte! Tento překrásný barokní dům vznikl přestavbou několika gotických domů a dnes v něm sídlí Univerzita Karlova. Všimněte si hlavně toho nádherného štítu nade dveřmi. Při našem putování po Královské cestě jsme došli až sem na dvůr Ungeld. Zde bývalo středověké tržiště. Ne lesjaké, bylo opevněné. Prý se mu říkalo Veselý dvůr, ale od 14. století již pod názvem Ungeld. Do opevněného tržiště přijížděli kupci z celého světa. A pozor, dohled nad tržištěm měl sám král. Ten totiž vybíral poplatky, kterým se říkalo Ungeld, ze zboží, které kupci přivezli. Stojíme uprostřed staroměstského náměstí. Sem se zbíhaly cesty ze všech stran. No a proto také zde vzniklo tržiště. První zmínky o staroměstském náměstí najdeme již za vlády Boleslava I. Zde na staroměstském náměstí bývala i kašna, kam chodili z okolních domů pro vodu. Ale hlavně zde bylo veliké tržiště, které vlastně ústilo až k Pařížské ulici, tam se prodávaly ryby. V Melantrichově, no tam bychom našli pečivo. A zde u radnice kožešiny. Král Karel IV. Miloval rytířské turnaje a ty se odehrávaly i zde na staroměstském náměstí. Představte si, že se tu hrála i divadelní představení. Praha má dva překrásné kostely s názvem svatého Mikuláše. Ten za mnou na staroměstském náměstí zažil i návštěvu slavného ruského hudebního skladatele Petra Iliče Čajkovského. Ano, je to skladatel, který napsal například operu Evžen Onegin a mnoho krásných děl. Jemu zde sloužili v kostele svatého Mikuláše pravoslavnou mši. Zpěvám
Za mnou je překrásný pražský orloj. Je jediný na světě, který ukazuje čas babylonský i staročeský. Byl sestaven Mikulášem z Kadaně v roce 1410. Právem jsme na náš orloj pyšní, protože ukazuje čas, datum, svátky, polohu slunce i měsíce. Podnoží kostela Panny Marie Týnské se na Staroměstském náměstí nacházela takzvaná Týnská škola. Tu postavili mistři stavaři, kteří stavěli tento překrásný kostel a studovali v ní mladí lidé vzdělání hudební i obecné. K nim patřil i hudební skladatel Jakub Jan Ryba, kterého známe hlavně díky jeho vánoční mši. Rád bych vás přivítal na kůru chrámu Matky Boží před Týnem, kde se nacházíme u krásných varhan z roku 1673. Postavil je německý varhanář z Kolína nad Rýnem Johann Heinrich Mond a můžu říct, že to jsou varhany, které nemají vlastně nejen v Praze, ale v celé Evropě svého konkurenta. Je to... Uslyšíte fogu skladatele Josefa Norberta Ferdinanda Segra, který zde téměř 20 let působil jako varhaník. Stojíme před domem u kamenného zvonu. Je to gotický dům, v kterém bydlel otec Karla IV. Jan Lucemburský se svojí manželkou Eliškou, když nemohli přebývat na hradě. Pověst tvrdí, že se zde dokonce narodil náš Karel IV., ale to, co skutečně víme, že zde ukrýval své relikvie, které sbíral a později přestěhoval na hrad Karlštejn. Na rohu Železné ulice a Staroměstského náměstí si založil svůj hudební ústav Bedřich Smetana. Že bychom k němu došli na kafíčko a třeba si s ním i zaspívali některé jeho písně? Ale to bychom museli být v roce 1848. Thank you.
bychom se netěšili, proč bychom se netěšili, když nám Pán Bůh zdraví dá, zdraví dá. Když nám Pán Bůh zdraví dá, zdraví dá. Když nám Pán Bůh zdraví dá, zdraví dá. Proč bychom se netěšili, proč bychom se netěšili. Z Královské cesty jsem na chvilinku odbočila do Melantrichovy ulice, k domu, který má číslo popisné 464. A víte proč? Protože zde kdysi bydlel Josef Mysliveček, vynikající český hudební skladatel, který zbytek života prožil v Itálii, kde mu říkali Il Divino Boemo. Představte si, dokonce k němu jel se něco přiučit i sám Wolfgang Amadeus Mozart. Nome maggiore da feo sul margine mai non suonò, da feo sul margine mai non suonò. Del forte licida nome maggiore da feo sul margine mai non suonò, da feo sul margine mai non suonò. Na Královské cestě jsme se zastavili u domu U minuty. Je to dům, který má nádhernou renesanční výzdobu, která patří ke skvostům Prahy. Je propojen i s radnicí a uvnitř byste našli i trámové stropy, které zažili Rudolfa II. A došli jsme až sem na malé náměstí, zvané také Ryneček. No, teď jsem se právě posadila na okraj kašny, které chrání renesanční mříž. Říká se, že tady sedávali a povídali ovocnice a věnečnice, tak se říkalo dívkám, které sem chodili prodávat ovoce na ovocný trh. A pokračujeme na malém Rynečku. Vlastně je to malé náměstí, kde obdivujeme krásu Prahy. Ale, myslím, že proti nám právě přišel lékárník Angel. Jste to vy, který byl hlavním lékárníkem Karla IV. Ne, ale rád se kochám Prahou. Představte si, že synové lékárníka Angela za námi měli 3 domy a 3 lékárny. A lékárník Angel totiž vybudoval první botanickou zahradu v Evropě, tam, kde dnes máme Jindřišskou ulici. Tak podíváme se, jestli si něco ještě můžeme zde nakoupit. Pojďme se společně tak podívat. Se tam vydáme. Dnes mají milého, zítra zas jiného, ti přeselí mají, kde rozplynou. Sněnice nemají, kde se jich skrývají. Pod svojí širokou krinolínou. Tyhle pražské panenky, ach panenky, ach panenky, ach jsme na Mariánském náměstí u kašny, kterou dnes ochraňuje socha Teresky. Chodili sem děvečky ze všech stran provodu a zejména z barokního Klamglasova paláce. Ten si nechal generál postavit pro své bydlení v Praze, ale je tam také koncertní síň a nedokončené divadlo. A tam zpívali Josefína Dušková, vystupoval tam Wolfgang Amadeus Mozart, ale i Ludwig van Beethoven. Tak se napijeme. Chcete ochutnat?
Stojíme na rohu Karlovy ulice a ulice Liliové. Právě zde byla v roce 1714 otevřena první pražská kavárna. A víte, kdo ji založil? Armén Deodatus. Tvrdí se, že chodil v arabském oblečení po Praze, na hlavě měl prkénko, na něm konvici s kávou a nabízel ji Pražanům. Tedy kavárna u Zlatého hada. V tomto renesančním domě v Karlově ulici s číslem popisným 4 bydlel 12 let Johannes Kepler, slavný astrolog, matematik, ale také objevitel funkce oka. Stojíme na nádvoří Klementýna. Po Pražském hradě je to největší areál historických budov v Praze. Najdeme zde 6 nádvoří, 2 kostely, kaple, zrcadlovou kapli, Národní knihovnu, astronomickou observatoř, ale také první muzeum Wolfganga Amadea Mozarta na světě. Původně se zde o vzdělání starali dominikáni, ale Ferdinand I. sem pozval jezuity a tak vlastně vznikla jezuitská kolej, škola Klementinum. Objektu Klementýna najdeme mnoho krásných síní a mimo jiné také první muzeum Wolfganga Amadea Mozarta z roku 1832. Tak pojďte za mnou. Wolfíku, kdo pak by si pomyslel, že tě takhle obejmu v zrcadlové kapli? Ale zjistila jsem, a vy s námi, že vlastně nás Wolfy provází po celou cestu po Královské cestě. Tak to tady hlídej, my se zase vrátíme. Karel IV. Velice věřil astrologům a také miloval lichá čísla. Nevěříte? Základní kámen Karlova mostu byl položen v roce 1357, 9.7. v 5 hodin a 31 minut. Takže čísla? 1, 3, 5, 7, 9, 7, 5, 3, 1. Maria. Jsme u nejznámější sochy Karla IV. V Praze. Náš český a římský král byl jedním z nejvýznamnějších vládců tehdejší Evropy. Byl vynikající diplomat, podporovatel umění, stavitelství i církve. Zajistil úžasný hospodářský rozkvět naší země. Prý měl bystré oči a ohromné vzdělání z Francie, kde žil na dvoře Karla Sličného. Samozřejmě víme, že po návratu do Čech v roce 1333 se začal starat o přestavbu chrámu svatého Víta, založil nové město Pražské, staral se o založení univerzity a kromě jiného také založil Karlův most. Po něm pak vezli i jeho ostatky, ale to zde ještě nebyly ty krásné sochy. Dodnes Karlu IV. Říkáme Otec vlasti. Při vstupu na Karlův most procházíme staroměstskou mosteckou věží. Je to jedna z nejkrásnějších středověkých věží v Evropě. Byla postavena ve 14. století na návrh architekta Petra Parléře. Ano, podívejte se do prvního patra. Koho tam uvidíte? No přeci budovatele Karlova mostu, Karla IV. A Václava IV.
Karel IV. Si všímá i prostředí a jeho vlivu na lidské zdraví. Také vzduch, ať je co nejčistší, a pokud není přirozeně, nechť je upraven uměle, vějířem s přívěsnými aromatickými prostředky. Náš panovník také dbal na pravidelnou péči o stromy. Ve svém zákonníku Majestas Karolina ustanovuje společně se zákony na ochranu stromů též tresty, jak pro lupiče, tak pro nedbalé služebníky, kteří se o stromy špatně starali nebo je dokonce ničili. Hrozilo jim utnutí ruky pravé. Švestky, i zde máme pořádný důvod vděčnosti středověkému panovníkovi. Karel IV. K nám totiž přivezl švestky, které se do té doby na našem území vůbec nepěstovaly a jen občas se vyskytovaly jejich plané formy. Po Karlovi se proto dodnes švestkám lidově říká Karlátko. A teď pojďte, vydáme se po Karlově mostě na Malou Stranu. Škoda, že se nemůžeme přenést do roku 1743. Víte proč? No na tomto místě, v dolním rohu Malostranského náměstí, bychom totiž potkali korunovační průvod Marie Terezie. Kousek od Malostranské radnice najdeme i Kaiserštejnský palác. V něm v roce 1908 až 1917 žila Emma Destinová. Emma Destinová byla vynikající operní pěvkyně. Slyšeli jste někdy českou lidovou píseň Hajej můj andílku? Bedřich Smetana ji vložil do opery Hubička a Emma Destinová ji zpívala na všech svých koncertech v Čechách.
na horní části Malostranského náměstí je překrásný Lichtenštejnský palác. Kníže Lichtenštejn zkonfiskoval majetek pánů, kteří byli popraveni na Staroměstském náměstí, spojil několik budov a tak vznikl tento palác. Dnes v něm najdeme sídlo Hudební a taneční akademie. Ptáte se, jak bychom zde hledali Bohuslava Martinů? Ale ano, je zde překrásný koncertní sál, který nese jeho jméno, jméno skladatele Bohuslava Martinů. Hela, hela, helice, táta koupil zajíce, zajíce mu zatočil, kordel piva natočil. Došli jsme až na horní část Malostranského náměstí a rozhraní Nerudovy ulice. Za mnou je překrásný barokní chrám svatého Mikuláše. V něm na varhany hrával předchůdce Wolfganga Amadea Mozarta český skladatel František Xaver Brixy. V chrámu svatého Mikuláše se ale odehrála také jedna ohromná slavnost, a to na počest Wolfganga Amadea Mozarta, když zemřel. Bylo zde hráno rekviem, v němž účinkovali 3 sbory, 120 muzikantů a podívat se přišlo přes 3000 lidí. Solo zpívala Mozartova pěvkyně Josefína Dušková. V dávných dobách neexistovala popisná čísla a proto se domy označovaly různými znameními. No těch na naší cestě najdeme. V Nerudově ulici třeba u dvou slunců a po celé naší cestě je to úplný zvěřinec. U koníčka, u medvídka, kohouta, kachny, osla, vola, husy, labutě, čápa, u dvou koček a nebo podle řemesel, například
u tří housliček, a to podle houslařů, kteří po celá generace v tomto domě bydleli. Prudce stoupající ulice Nerudova se nejmenovala vždy po našem spisovateli, ale jmenovala se Strahovská, Krokevní a Ostruhová. Na konci 19. století pak podle Jana Nerudy Nerudova. Král Karel s Buškem z Velhartic teď zasedli si k dubovému stolu. Ti dva už pili mnoho číše spolu a zapíjeli si z plných plic. Už dej sem zlaté číše, páže, a nalej vína, dolej víš. Dnes, pane Bušku, čeho zvíš? Král Karel vesel káže. Zde potom víně, Bušku, slyš? Domácí slunce naše v loni hrálo. Toť první víno, které v Čechách zrálo. Aj tedy vzhůru, pijme již. A pil. Král však náhle prsknul. Tože je víno, tenhle kvas, vždyť křiví ústa, láme vás. A zlostně mrsknul rukou. Ba, je to bída. Děl zas král. Královskou cestou jsme došli na Pohořelec, kudy tak rád chodíval na své procházky Karel Hašler. Říká se, že šel odsud dolů a cestou ho napadaly jeho krásné písničky. Na Strahově za Petřínem klášter stojí. Na Strahově za Petřínem klášter stojí. A tam jako v kleci ptáček vzdychá malý strahováček pro panenku svojí. A tam jako v kleci ptáček vzdychá malý strahováček pro panenku svojí. Ruský skladatel Petr Iljič Čajkovský navštívil několikrát Prahu. Prahu miloval a rád chodil na procházky na Pražský hrad. Možná mu v té hlavě zněly jeho překrásné písně. V Hradčanském náměstí je překrásná renesanční budova Schwarzenberského paláce. Zde jistě také zněla hudba, tak si poslechněte. Serpina volkozi,
Na Hradčanském náměstí najdeme stavbu, která je vrcholem pozdního baroka. Ano, je to arcibiskupský palác, sídlo našich biskupů. Naše procházka po Královské cestě končí a my se nyní vydáme Matyášovou branou na Pražský hrad. Zde, na nádvoří Pražského hradu, u chrámu svatého Víta, končí naše putování po Královské cestě. My jsme si ho moc užili a doufám, že se třeba na tu cestu někdy vydáte i vy za naším králem Karlem IV. Když jsou...